Internet vypadl. Čtvrtek ráno. Zbudil jsem se za zvuku sirén křičících podél silnice. Super, další nehoda. Provoz byl to poslední, na co jsem chtěl ráno před prací myslet. Pořád jsem ale měl ještě hodinu času a tak jsem ráno začal svojí ranní rutinou, dal jsem si sprchu a vyčistil si zuby. Pak jsem šel dolů na snídaní, kde jsem viděl svého syna, Michaela. Vzal jsem si housku a sednul si na polovku, sahající po mém iPadu, abych si mohl přečíst zprávy. Teroristický vůdce Amir Hadi vyhrožuje prezidentovi? Pořád ty samé zprávy. Nic na tom nebylo nového. Celé tohle drama mezi Středním východem a Spojenými státy trvalo už roky. Jak dlouho jsme byli ve válce, už si ani nevzpomenu. Určitě už dost dlouho. Všechny tyhle teroristické útoky, prezident posílá víc a víc vojáků, krmící válku bez konce. Nesmyslné středoškolské drama, ovšem s mnoha následky. Co už, stejně, kdo potřebuje CNN. Položil jsem iPad, pak jsem si všiml dalších siren letících po silnici. Hned potom jsem dostal e-mail od školy, že autobusy budou mít zpoždění. Zala to být velká bouračka. Hej Michale, tvůj autobus bude mít chvíli zpoždění. Jasně. Odpověděl klidně. Myslel jsem si, že bude hrát hry, ale bůh ví co jiného, co dnešní děti dělají. Nechal jsem televizi zapnutou a odebral jsem se nahoru, abych si vyžehl triko do práce. Dal jsem si tmavě modré, vystihovalo totiž moji náladu tohoto pohodového rána. Směřoval jsem do garáže pro žehlící prkno, než jsem si vzpomněl, že je v prádelně. Zprostřel jsem prkno a nechal si ohřívat kávu. Když jsem si žehlil triko, poslouchal jsem nějakou starou, přihlouplou komediální televizní show. Slyšel jsem svou ženu jít dolů po schodech a cítil jsem její rty proti mým, když mi dala starou, dobrou pusu. Miloval jsem ji. Michalův autobus bude mít dnes zpoždění, asi velká nehoda. Dobře, udělal jsi svoje úkoly? Zeptal se nepříjemným tónem. Snad jo, slyšel jsi, chlape? Zavolal jsem na něj. Jo, ani mi to nezabralo moc času. Procedil skrz zuby. Vyběhl jsem nahoru, abych se oblékl. Měl jsem ještě nějaký čas, tak jsem zapnul televizi a naladil Fox, abych zjistil něco o té bouračce. Srdce mi málem vyskočilo z hrudi. Video ukazovalo celosvětový chaos. Všude úplnou zkázu. Skupina teroristů začala atomovou válku, třetí světovou. Dělo se to teď a tady. Potom, co noviny ukazovaly atomové hřiby stoupající vysoko do nebe, ničící vše kolem, jsem cítil, jak mi po zádech přijel ledový pot. Jak televize pomalu začínala zhrnit a signál se začal ztrácet, slyšel jsem svého syna z přízemí zvolat. Tati, internet vypadl.